で、トリプス買おうか。Martina, už jel, tady máme pika Ivču. Hlavička jde vzadu. Zprava. Hlavička jede a usmívá se určitě. Tak. To budeme mít fotek dneska. Proti, zahýbám doprava. Ahoj. Bác! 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 Je, hop, hop! Tak třeba tu nepamatuješ? A jsme si potom na těch hradbách dávali to kafe. To bylo. Tady je potřeba zabrat.